Teď bychom pokračovali dál v té problematice merkantilistů a podíváme se na problematiku takzvaného národního bohatství. Ještě předtím, než se do toho pustíme, tak jenom připomenu, respektive jenom teda zmíním to, co jsem neříkal v tom předcházejícím videu. A to je to, že když se bavíme o merkantilismu, tak se bavíme o nějakém 17. a 18. století a především o západní Evropě, kde se ten merkantilismus rozvíjel. Teď ale pojďme tady vrhnout na to národní bohatství. O co šlo? V podstatě merkantilisté se nějakým způsobem zabývali blahem lidí. Ono ale spousta lidí před nimi tvrdilo, že prostě blaho jako takové závisí se štěstím, nebo souvisí se štěstím lidí. Ale merkantilisté ty vlastně říkali něco trochu jiného. Oni totiž říkali, že když si představíte nějaký stát, tak právě to blaho závisí na velikosti daného státu. To znamená, čím ten stát je větší, tak tím se těm lidem tam v tom státě lépe žije. Otázkou ale je, co ti mysleli, co mysleli tou velikostí státu. Vemte si, že ona ta velikost státu to asi nebude rozloha. Jo? Když si vemete nějaký, řekněme, malý stát, třeba v Evropě, který prostě je tak nějak průměrně bohatý, dá se tam dobře žít, je tam k dispozici voda, jídlo a tak dále, tak dále. A srovnáte to s nějakým obrovským státem, třeba v Africe, kde prostě voda není, pití není, že jo, není tam prostě jídlo pořádně, jo, žádná infrastruktura, žádný silnice, nic, tak který z těch států bude asi mít větší národní bohatství? No, asi ten menší v té Evropě, jo, protože v té Evropě se prostě lépe žije, protože jsou tam lepší podmínky. To znamená, ta velikost státu není o velikosti, o rozloze. My si teď musíme teda vysvětlit, co tou velikostí státu oni vlastně mysleli. Oni právě říkali, že ta velikost státu je ovlivněná, mysleli tím prakticky národní bohatství. To znamená, čím je to bohatství větší toho daného státu, tak tím, jo, ten stát je na tom lépe. A to je to, o co jim šlo, aby prostě ten stát na tom byl dobře. To znamená, závisí to na národní bohatství. To znamená, velikost toho státu můžeme říct prostě velikost toho národního bohatství. Jo? Tak, ale národní bohatství závisí na čem? No tak to je to samé, jako když se zeptám, na čem asi závisí vaše bohatství, no pochopitelně na tom, kolik máte prachu, že jo. To znamená, to i to národní bohatství záleželo na penězích. Tak, když teda peníze ovlivňují národní bohatství, respektive jeho velikost, a to ovlivňuje, jak dobře na tom ten stát je, no tak je důležité se zaměřit na ty peníze, aby jich bylo co nejvíc v tom státě. Jo, aby tedy jinak řečeno to národní bohatství bylo vysoký. Jo? Teď ale jde o to, co to jako teda znamenalo, co ty peníze pro ty merkantilisty představovaly. Jde právě o to, že oni ty peníze brali jako zahraniční obchod, nebo respektive zahraniční obchod. Jo, zahraniční obchod bylo to, co to množství peněz v tom státu nejvíce ovlivňovalo. A my si teď ukážeme vlastně, jakým způsobem. Takže, proč si teda merkantilisté mysleli, že zahraniční obchod ovlivňuje ty peníze v tom státě? Je to z toho důvodu, že oni si říkali, no tak kdo jsou dneska ty největší, nejbohatší subjekty na tom trhu? No to jsou pochopitelně nějaké ty velké obchodní společnosti. A proč jsou velké obchodní společnosti tak bohaté? No protože se zabývají obchodem, to znamená zahraničním obchodem. To znamená, ten zahraniční obchod způsobuje to, že ty společnosti jsou prostě bohaté, jsou velké. No tak proč by to sami nemohlo fungovat pro stát? Když se stát bude hodně zaměřovat na zahraniční obchod, tak bude mít hodně prachu, jak to znamená, že má velký národní bohatství, no a tím pádem ten stát na tom bude dobře. Jo? Takhle to měli prostě provázaný, jo, tu myšlenku. No a oni právě teď si ukážeme, jak oni to vlastně mysleli, ten zahraniční obchod. Oni říkali, že je velice důležité, aby stát měl právě aktivní bilanci. Ano, aktivní bilance. To znamená, aby byla aktivní bilance zahraničního obchodu. A my si ukážeme, co to tak nějak znamená zjednodušeným příkladem. To znamená, že tady máme ten náš stát, to je ten stát, o který nám jde. To je ten stát, který sledujeme. A tady ještě bude nějaký další stát. Tak, a
A tenhle ten stát, jo, my se na to díváme tadyhle z pohledu tady toho státu vždycky. Tak, aktivní bilance, co to znamená? Můžeme říct, že prostě bilance toho zahraničního obchodu, jednoduše řečeno, se bude počítat jako export minus import. Co to znamená? Export je to, co ten stát takhle vyexportuje do jiné země a import naopak je to, co ta jiná země doveze takhle tady do toho státu. Tak, a o co půjde? Předpokládáme, že je třeba takováhle situace. Tenhle ten stát, který sledujeme, tak on tady do toho druhého státu doveze takhle dvě krabice a ty mají teda, každá z nich má hodnotu 10 korun, takže celkově 20 korun. No a tady ten stát zase taky něco dováží sem, do toho našeho sledovaného státu, ale dováží tam třeba jenom jednu krabici něčeho, která má hodnotu 10 korun. Tak teď si dosadíme sem, co to znamená export, tady toho státu je tohleto, to co exportuje, to co vyváží někam jinam, to má 20 korun, takže export je 20 korun. A import tady do toho státu je právě tohleto, to co se tam takhle importuje ze zahraničí, jo, sem k nám, tady do toho našeho státu. A ten má hodnotu 10 korun, 20 minus 10, tady 20 minus 10 je plus 10, vidíme, že je tady plusko, to má plus 10, takže je to aktivní bilance. Všimněte si, že ale tady ještě nám chybí takový jeden malý krok. Oni tadyhle tady říkali, že jsou strašně důležitý peníze. Jo? Jak to tady s těma penězma vůbec funguje? No, funguje to jednoduše. Tady v tom státu, jo, tady v tom státě, se vyrobí tyhle dvě krabice něčeho, to se doveze do toho druhého státu, to znamená, dovezou se tam dvě krabice v hodnotě 20 korun, no a tenhle ten druhý stát zaplatí takhle těch 20 korun. Tady při tom importu je to obrácené, že jo, oni k nám dovezou takhle sem do toho našeho státu krabici za 10, tak my musíme zaplatit 10 korun. A všimněte si toho, že k nám takhle, díky tady té směně, k tomu do toho našeho státu přiteklo 20 korun a my jsme jim zaplatili 10. To znamená, tady jo, k nám přiteklo 20 a odešlo 10. To znamená, že jsme jako v 10 přebytku, že jo? Což je víceméně tohleto. Jo, a to je právě to, co zvyšuje to bohatství toho státu. Těch 10 korun je tam pořád navíc. Jo, dřív, jo, těch 10 korun je tam navíc oproti tomu, než jsme tuhle tu směnu začali vůbec dělat. Jo, protože k nám teď přiteklo 20, my jsme zaplatili 10, to znamená 10 máme navíc. Jo, a jsme spokojení, takže máme aktivní bilanci, to jsme si ukázali tady, a ta aktivní bilance znamená, že v tom státě je víc peněz. Jinak řečeno, je tam víc národního bohatství, tím pádem ten stát je na tom lépe. Jo, tohle to byla základní myšlenka vlastně těch merkantilistů, aby teda byla aktivní bilance. Tak, co jsme to vlastně dělali? Zabývali jsme se teda problematiku národního bohatství. Jenom znovu připomínám, merkantilismus se týká 17. a 18. století v západní Evropě. Říkali jsme si, že vlastně merkantilisté říkali, že je velice důležité, aby byla velká velikost státu, tím ale neměli na mysli rozlohu, ale velikost národního bohatství. Velikost národního bohatství závisí na penězích a peníze jsou ovlivněné zahraničním obchodem. Zahraniční obchod, tohleto celé všechno ovlivňuje ty peníze národní bohatství především tak, že je potřeba, aby bylo dosaženo aktivní bilance, protože aktivní bilance znamená, že do toho státu přiteče víc těch peněz, než z něj odteče. Tím pádem v tom státě zůstává nějaký přebytek těch peněz a to právě způsobuje ta aktivní bilance a to je právě to, co jsme chtěli, protože větší množství peněz ve státu znamená větší to národní bohatství.